Magnesia Litera, nominace. Magda Garguláková, Ruka, kompletní průvodce. Barvitá encyklopedie představuje vývoj lidské ruky, její anatomickou stavbu a jedinečnost. Množství faktů i zajímavostí je podáno svižně a s humorem, který posilují ilustrace Vítězslava Metznera. Co všechno ruka umí, jak se na ní odráží věk, zájmy a povolání, jak pracuje a komunikuje, je společenským symbolem, malířským námětem, hrdou uživatelkou šperků a doplňků. Zda kniha vyhraje, sledujte 10. dubna na Artu.